asi hra, všechno se poučastní, to znamená, že nějaké rozhodky tady máme, nebo se to klidně můžeme to zpočítat, jak to přijde. V zásadě, tak hraní se to víc, která je číslo, Thank you.
jsi si ji pojela do vodu? Tam blíž. Ale. Ach jo, můžem taky, já jsem taky byla do sekce. Tak. A vnitř. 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 A v